Teď ty hlasivky pojedou pořádně, vole. Teď to půjde. Takže čus, mým jménem je HackerOne a já vás vítám u tohle dalšího live commentary gameplay, nebo vlastně už spíš u prvního live commentary gameplay ze hry Call of Duty Advanced Warfare nebo Advanced Warfare, no to je jedno, jak už chcete. A dnes se podíváme na herní mod Team Deathmatch, takovej nejhranější, nejznámější, prostě klasický 6v6 Team Deathmatch, ok. Recovery, Green Band, Random, Recovery. 100% recovery, protože Green Band patří mezi tři nejhorší mapy. Jedna je něco na A a druhá je něco na I. Jedna je prostě v džungli, jedna je zasněžená a tmavá. Takže prostě tak nějak poznávací hlavní značky. Dobře, ale jelikož je to live commentary gameplay, tak asi můžete tak nějak odhadnout, že ten komentář nebude úplně svek, tyjo, wow. Ale prostě bude tomu taky odpovídat. Bude odpovídat tomu, že prostě hraju a zároveň i komentuju. Takže prostě doufáme, že to tak nějak půjde. A když už mi nepůjde komentovat, tak mi půjde hrát. Nebo spíš v mojí smůle to bude tak, že mi nepůjde ani komentování a ani hraní. Takže doufáme, že to aspoň tak nějak dopadne. Brání sice taková hodně základní, ale za to hodně dobrá. Opravdu, Bal 27. Doporučuji každému, kdo začne s Advanced Warframe prostě, protože to je asi jedna z nejlepších asautek, která tu vůbec jakože nějak je. No a pochopitelně to nemůže být jedna z nejlepších asautek, která tu není, kdyby tu nebyla, že? Což dává smysl. A já jsem milhovna, tudíž se soustředím. Aha. Jo, takže počkat, on byl... On do mě střílel zezadu. A mi to ukazoval hity zepředu. GG, Sledgehammer. Jo, tam je pojebaný Sentry Gun, to si byl šprdel. Jo. To chci vidět, kámo, no tak ty máš KF5, ale stejně jsi buzerant, protože já jsem na tebe střílel dřív. Aha, ale v killcamu jsem se ještě na tebe ani neotočil. Fajn. What? Jsem se bloknul o vzduch. OK. Proč sakra ne, že? Proč furt umírám? No. Protože jsem dement, asi který to neumí hrát a myslíš si, že frajer přitom není. Nebo něco takovýho. Asi nějaká mentální porucha, očividně. Double kill, no ne, to se mi stalo, no dobře, po třetí se mi to stalo v této hře. Abych pravdu řekl. Ještě headshot, no tak. A někdo mě zabil zezadu, no jo, to je přesně ono, vole. Fajn, prohráli jsme. Tak, děkuji, první kill. Ne, jo, já mám první kill, hej, tak to jsem frajer. Ty takhle jumpnu, a ne, nejumpnu, skočím z mapy, protože tady skáču do debila. Spíčenýho. OK. Aha, ty máš štít, no, fajn, tak to seš frajer teda, aha, dobře, já ty střílím do mrt. Do mrtvo, teď tady střílím, jako největší kokot. Fajn. Já jsem, nebo ne, jsem proti tady těm gameplayům. Nemám rád tyhle ty zbytečně rageovací gameplaye, který prostě jsou nahraný a je úplně vidět, jak se u toho prostě člověk rádoby steká a jak prostě schválně zprostej, aby to mělo, já nevím, nějakou vážnost nebo něco takového prostě, aby prostě měl svek. Já opravdu dejme tomu, že jak se u toho teď stekám, tak to prostě není hraní, to je prostě tak, jak to ve skutečnosti. Já opravdu prostě tuhle tu hru nechápu zatím vůbec a nějak nejsem schopný něco normálního nahrát. Zatím. Pochopitelně počas se to možná bude jiný, až se to kotko víc naučím. Nebo až se spíš tady tu hru naučím, nevím, jestli se to ještě dá říkat kotko, ale prostě až se to naučím, tak možná to bude lepší, nebo možná už to umím, jen ostatní hrajou jako píčusové, to je taky jedna z možností, No ano, to je tak, kdybych měl PS3 nebo hrál to na PS3, to by bylo něco jiného. No. To bych hrál se zavřenýma očima, vole, a dával bych si chemstrikey, dával bych si DNA bomby, dával bych si nukleáry, no jo, to by bylo něco jiného, že? Ne jak tady to. Ne jak tady to, vole. Hej, prostě. Pojď se s náma pojebat a pojď se s náma roztrtit nervy, nebo já nevím, co se s nervama dělá, když se poškozujou, to je jedno. Ale asi se nedrtí, no to je jedno, každopádně prostě zničit si nervy nebo něco takovýho, fajn.
Jo, když tak, otázka pro dnešní úžasný live gameplay, velice plnohodnotný a plný chemstrikeů, ježiš, to zase bude dislikeů. Hej, ale to se dokonce rýmovalo. Tak, otázka pro dnešní live gameplay je... Co se dělá s nervama, když se poškozují, jestli se trhají, lámou, nebo tak něco, nějaký takový... Co to? Jo, super, hej, co to je? Jo, a on se to spavne hned u něj. A úplně... Ale to není vítol, pane bože. No, bohužel no, na jednu stranu. Jo, a zase střílej po mně, ty pičo, sedí do prdele. Koho zajímáš? Nikoho, no, novinka. Vítej ve světě. Bez Bčku. Dobře. Skončila nám hra. Opět jsme prohráli. Já se radši nebudu koukat na to, jaký mám skóre. Protože to by dopadlo opravdu špatně. Takže asi tak nějak. No nic, já se sama učím z tohle live gameplay je, nechci ukázat to skóre, tak z tohle live gameplay, já doufám, že jste si to tak nějak užili a už nikdy nebudu točit live gameplay z Advanced Warfare. Takže si to užijte. Ahojky. Let's get it then. I'm on my mind.